Janě, tak já vidím, že ve vašem outfitu se vzhledem k pandemii nemuselo vůbec nic měnit, protože vy jste vlastně ty roušky nosili furt, že jo? No právě, já mám pocit, že nám teďka fandí celý svět. Normálně fanoušci skupina Illuminatika, to mě dělá radost, no. Ale jako je to přece jenom jako divný, ne? Protože my jsme takhle byli zvyklí na vás. Vy teďka nepoznáváte lidi, co? No tak podívejte se, já jsem zažívala věci, že co to má na obličeji? Okamžitě a zákazy kvůli tomu, tak jsem říkala, v obličeji je o to, aby se oblíkal. Oblíkáme v obliče, že jo? A my jsme byli v té době jediný, který to dělali. No najednou se oblíká celý svět. Tak já si myslím, že na tom světě je obrovská zábava, že to je dobrý. Jo, přijde vám to trošku jako prča teda. No tak je to takový divadlo svět, jako to vždycky bylo. A my jsme všichni herci v tom divadle a snažíme se hrát svoji roli co nejčestněji, co nejživěji a s hlubokým srdcem a ze svojí duší a tím to vyhrajem. To zní optimisticky, no nicméně jako už to trvá skoro rok, tenhle stav jako pandemie, tak jak to zvládáte? Proti tisíci letům. To je tím, že já si myslím, že končí ta Kali Guga, ale doba Kali, nebole, jak se říká, Kali Yuga. A to je, když to všecko čertovský, to negativní musí vylézt nahoru, aby jsme si uvědomili, že to existuje, aby jsme se tomu postavili tváři tvář a dokázali nad tím vším zvítězit. Takže a teď začíná poté hned doba zlatého rozkvětu. Takže vy se na to díváte takhle, tím pádem čekáte prostě jenom to dobrý a tohle to horší tak nějak snášíte. No my jo? Už to horší eliminujeme, už tím, že si představujeme, že my všichni máme dar vizualizace a tím my můžeme vizualizovat, jak chceme vidět svět. A my všichni ho vidíme ve zlatým, krásným, zdravým, oživeným. My vidíme sami sebe jako obrozené avatáry neboli těla a vidíme, že všichni jsou zdraví a tohle děláme teďka už každý den, že prakticky vyzýváme nejvyšší síly lásky kosmické, aby vyléčila celý svět, všechny bytosti na světě, všechno obrodila a očistila a my věříme, že se to děje. Mimochodem máte boží kostým. To jste si nechala udělat přímo tady do Národního divadla? Tak to si to děláme tak vždycky tak doma, dva dny předtím. Já měla trochu jiné, ale Jirka mi nedovolil tu verzi se stříbrným křížem až na zem. To mi jako zatrnulo hned v šatně, protože oni nikdy neví, v čem já přijdu. My máme takovou zásadu, že já pokaždé chodím v něčím jiným. A vždycky v tom přijdu až na podiu, takže už jsem měla suchu svobody na hlavě a taky samovar a taky takovouhle velkou loď. To bylo těžké s tím zpívat, jsem si to musela předržovat. Ale jako všechno jsme to vydrželi. No a teď mi napadl pankáč, takový slušný pankáč, jo. Takže pankáč v Národním. No pankáč v Národním, ano, protože je to pro nás velká čest, protože Národní divadlo milujeme. A je to pro nás obrovská čest a radost. Já tam obejmala Smetanu, všechny ty sochy, ještě jsem je všechny neobejmula. A my jsme absolutně poctění a už by se nemuselo vůbec nic stát, kdyby tohle to se odehrálo. To je nejvíc. Jenom se to opakovat.